Tak dámy a pánové, skončila nám pětiminutová přestávka na poradu klubů. Prosím, abyste se vrátili do svých lavic. Ještě jednou prosím, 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 haló, už skončila přestávka na poradu klubů. Vraťte se prosím do svých lavic. Zbyňku, prosím, opravdu každý, kdo zde hovoří, ruší. Tento sál má specifické vlastnosti ohledně akustiky. Ještě jednou, kolegové, dámy a pánové, prosím, pojďte se posadit do svých lavic. Martine Sedek je také, prosím, haló. Martine, haló, pojďte prosím do svých lavic. Tak ještě jednou konstatuji, po poradě klubů budeme hlasovat o jednotlivých návrzích na rozšíření programu. Budeme hlasovat tak, jak ty návrhy přišly. Než spustíme ten proces, tak tu vidím ještě technickou, pan předseda Jiří Štyler, prosím. Štyler, Hnutí pro Prahu 11. Pane řídící, mám takový pocit, že ten hlouček vlevo za mnou na vaše pokyny úplně dlabe a dělá si z vás legraci, takže doporučuji přestávku na uklidnění toho hloučku tam vzadu. Děkuji. Ještě jednou vyzývám všechny dámy a pánové i občané, paní kolegyně Šárko Zdeňková, prosím, přestaňte diskutovat. Všichni, co mluvíte, rušíte průběh zasedání zastupitelstva. Chcete-li hovořit, prosím, běžte do salonku anebo na chodbu. Je to strašně slyšet, opravdu, věřte mi. Říkal jsem to na začátku asi třikrát, klidně to rád ještě třikrát zopakuji. Tento sál má specifické akustické vlastnosti. Tak, děkuji za respektování. A pojďme tedy hlasovat o jednotlivých návrzích na rozšíření programu. Konkrétní návrh paní kolegyně Ivana Hovorková, název bodu ubytovna Vojtíšková, pevný bod 18.30. Pojďme tedy hlasovat nyní. Hlasování číslo 1, pro 33, proti 1, zdrželo se 0, nehlasovalo 6. Tento bod byl zařazen. Další návrh, nové prostory pro Reuse Center Praha 11. Je to na pevný bod na 2 hodinu, 14.00. Prosím o hlasování. Hlasování číslo 2, pro 21, proti 2, zdrželo se 8, nehlasovalo 9. Tento návrh nebyl přijat. Návrh třetí od paní kolegyně Hovorkové, a to je řeknu, sled na přesunutí bodů, to znamená, je to nějaký balíček, budeme to hlasovat jednotlivě. Bod 20, dohoda číslo SM22. 7.0.12 o narovnání ke smlouvě o dílo SM19 5.0.144 regenerace veřejného prostranství Hvězdoslavova. To znamená, je to přesunutí bodů, ale já se omlouvám, tady není kam. Za bod číslo 3, tak v tom textu to ale není. Je tady název bodů 20, 21, 22, zařazení bodu za bod, ale to je bodů tedy. Ale máte tři ty body. Takže v tom případě to chcete hlasovat jako jeden díl. Dobře, já jsem myslel, že to hlasovat po bodech, takže prosím všechny ty, tak já to teda přečtu ještě, no bod 20, to jsem říkal, bod 21, souhlasné prohlášení mezi městskou částí Praha 11 a fyzickými osobami k uznání vlastnického práva k pozemku parcelní číslo 2336/217 KU Chodov. To je bod 21 a bod 22, prodej ideálních podílů na 9 pozemcích ulice Tererova, tyto 3 body 20, 21, 22 navrhuje paní kolegyně zařadit za bod 3, to znamená předřadit, budeme to hlasovat jako jeden balíček nyní.
Hlasování číslo 3, pro 19, proti 1, zdrželo se 10, nehlasovalo 10. Tento bod zařazen nebyl. S dalším návrhem pan kolega Libor Brkoč. Je to přesunutí bodu číslo 27, pravidelná informace o průběhu stavby objektu nad Opatovem 2140, neboli Sandra. A předpokládám, že to je tedy ještě to rozšíření z projednání. Takže máme dvě věci. Přesunout ten bod za bod 7 a otevřít diskuzi. Tak prosím, hlasujeme nyní. Hlasování číslo 4, pro 28, proti 0, zdrželo se 10, nehlasoval 1, tento návrh byl přijat. Dalším návrhem nesouhlas zastupitelstva městské části Praha 11 se stavebním záměrem bytový dům Ovčárna, návrh je od kolegy Aleše Kulhánka a je to návrh jako pevný bod 18.45, respektive za bod ubytovna Vojtíškova, protože ta ubytovna Vojtíškova již víme, že je v těch 18.30 schválena, tak to hlasování tedy měníme ne na pevný bod, ale za bod Vojtíškova, protože jinak to vypořádat nelze. Takže pojďme hlasovat nyní. Hlasování číslo 5, pro 22, proti 2, zdrželo se 6, nehlasovalo 10, tento návrh nebyl přijat. Dobře, tak máme tu návrh usnesení, neboli bod s názvem odkoupení objektu bývalé restaurace Pavlovín, předkladatelem tedy je pan kolega Horák, to zde opravuji. Písemně zde byl Ondřej Prokop a ještě hledám za jaký bod. Já se omlouvám, já jsem to tam neřekl, za bod 12. Dobře. Děkuju. Tak, pojďme tedy hlasovat o zařazení bodu odkoupení objektu bývalé restaurace Pavlovín za bod 12. Hlasování číslo 6, pro 30, proti 1, zdrželo se 7, nehlasovali 2, tento návrh byl přijat. Pak tu máme další, to je od kolegy Honzy Navrátila, jedná se tedy o název bodu rozpočtové opatření energie pro základní školy. Není tu tedy ještě za který bod, si můžu poprosit o doplnění, kam za... Já jsem to chtěl jako bod číslo 5, tudíž za bod 4. To znamená za bod 4. Ano. Že on to má vždycky nové číslo, ten bod, ale říká se potom za který bod, takže za bod 5. Za bod 4, omlouvám se ještě jednou, za bod 4, dobře. Takže rozpočtové opatření energie pro základní školy, za bod 4, předkladatelem je Honza Navrátil, pojďme hlasovat nyní. Hlasování číslo 7, pro 35, proti 1, zdrželi se 3, nehlasoval 1, tento návrh byl zařazen. Dalším návrhem máme návrh Martina Sedeke ohledně návrhu územního plánu hlavního města Prahy, takzvaného metropolitního plánu veřejné projednání. Návrh je za bod 22. Hlasujeme nyní. Hlasování číslo 8, pro 38, proti 1, zdrželo se 0, nehlasoval
1, tento návrh byl přijat. Pak tu máme návrh od pana kolegy Ondřeje Prokopa. Prosím, nerušte té diskuzi, kolegové. Návrh bodu s názvem Vyslovení nesouhlasu s provozováním objektu bývalé ubytovny Sandra a hotelu Opatov za bod 6. Hlasujeme nyní. Hlasování číslo 9, pro 23, proti 2, zdrželo se 7, nehlasovalo 8. Tento návrh byl přijat. Dalším návrhem, návrh pana předsedy Petra Součka, povinné školní plavání žáků prvního stupně, kteří neabsolvovali výcvik z důvodu covidu. Za bod 12 hlasujeme nyní. Hlasování číslo 10, pro 28, proti 1, zdrželo se 8, nehlasovali 3, tento bod byl zařazen. Pak tu máme návrh ode mne, změna jednacího řádu zastupitelstva, vyřazení článku 5a za bod 4, hlasujeme nyní. Hlasování číslo 11, pro 30, proti 2, zdrželi se 2, nehlasovalo 6, tento bod byl zařazen. Další návrh od kolegy Ondřeje Prokopa. Plnění úkolů z předávacího protokolu po odvolání prvního místostarosty. Za bod 7 hlasujeme nyní. Hlasování číslo 12, pro 21, proti 3, zdrželo se 5, nehlasovalo 11, tento návrh nebyl přijat. Technická, tak se prosím přihlašte. To jde. Tak, kolegyně Šárka Zdeňková s technickou, prosím. Zdeňková, HPP, já bych chtěla nahlásit zmatečné hlasování, že jsem měla hlasovat, děkuji. Omlouvám se, tomu nerozumím. Zmáčkala jsem hlasovací zařízení, děkuju. Že vám nešlo hlasování? Zmateční hlasování znamená, že se nepovedlo i zmáčknout hlasovací zařízení, děkuju. Nemusíte to pitvat dál, díky. Ale já stále nerozumím té otázce. Buď doplňujete, upřesňujete hlasování a doplňujete do zápisu. Hlasovat pro, prosím do zápisu pro, děkuju. Tak, to je relevantní, děkuji. Takže prosím opravit, Čárka Zdeňková, pro. Tak prosím, Aleš Kulhánek. Tak též, matečné hlasování, hlasoval jsem pro a nějak se mi to nepovedlo. Tak v tomto případě, hlasovat pro. Prosím, klid v sále, děkuji. Ještě jednou, protože to má význam na přijetí toho usnesení, které by v tomto případě znamenalo přijetí, tak budeme toto hlasování prosím opakovat. Takže ještě jednou, toto hlasování budeme opakovat. Ještě jednou. Hlasování číslo 13, pro 25, proti 2, zdrželo se 6, nehlasovalo 8. Tento návrh byl přijat, neboli ten bod bude zařazen na program. Dalšími návrhy je zde kolega Robert Vašíček. Budeme tady postupně, všechny budou za bod 7.
První se jmenuje Zrada hnutí pro Prahu 11 na voličích. Hlasujeme nyní. Hlasování číslo 14, pro 5, proti 1, zdrželo se 12, nehlasovalo 23. Tento návrh nebyl zařazen nebo přijat. Další návrh, ostuda Jiřího Štylera z kontrolního výboru za bod 7. Hlasujeme nyní. Hlasování číslo 15, pro 5, proti 1, zdrželo se 11, nehlasovalo 24. Tento návrh nebyl přijat. Dalším návrhem ostuda Ladislava Kosa z finančního výboru za bod 7. Hlasování číslo 16, pro 6, proti 1, zdrželo se 13, nehlasovalo 21, tento návrh nebyl přijat. Dalším návrhem ostuda Martina Farmačky z výboru pro otevřenou radnici a digitalizaci, opět za bod 7. Hlasování číslo 17, pro 5, proti 1, zdrželo se 9, nehlasovalo 26. Tento návrh nebyl přijat. Dalším návrhem s názvem Ghetto Sandra zničilo rozpočet Prahy 11. Opět za bod 7 hlasujeme nyní. Hlasování číslo 18, pro 3, proti 2, zdrželo se 11, nehlasovalo 25, tento návrh nebyl přijat. Dalším návrhem Praha 11 odmítá územní studii Opatov na Jelenách a je to za bod 7. Hlasujeme. Hlasování číslo 19, pro 3, proti 3, zdrželo se 10, nehlasovalo 25. Nebyl tento návrh přijat. Další návrh s názvem odsouzení 6leté nečinnosti senátora Kosa za bod 7. Hlasování číslo 20, pro 8, proti 1, zdrželo se 10, nehlasovalo 22, tento návrh nebyl přijat. A poslední v této sérii, název bodu stavební uzávěra za bod 7, hlasujeme nyní. Hlasování číslo 21, proti 2, zdrželo se 10, nehlasovalo 27, tento návrh nebyl přijat. Potom tu byl návrh, řekněme, občana, pana Dohnálka, který si osvojil pan kolega Vašíček, takže pane předsedo, v 11 hodin byl pevný bod a o tom hlasujeme nyní. Pojďme tady hlasovat o bodu s názvem
Ubytovna Vojtíškova, na pevný bod 11.00, hlasujeme. Hlasování číslo 22, pro 6, proti 1, zdrželo se 9, nehlasovalo 25. Tento návrh nebyl přijat. Potom tu máme návrhy od paní kolegyně Šárky Zdeňkové. Je to za bod 4, tak ještě moment, technické. Pan kolega Dalibor Mlinský, prosím. Mlinský, děkuji za slovo. K tomu předcházejícímu hlasování je potřeba dodat, ale že ten bod projednán bude v 18.30, jsem pochopil. Ano. 18.30 jsme schválili prvním hlasováním návrh paní kolegyně Hovorkové. Tento bod zařazen bude, tím pádem tento bod pana kolegy Vašíčka osvojený. Ano, tam šlo jenom o to, jestli to bude v 11 a v 11 to nebude, bude to v 6:30. Ano, bude to. To je vzkaz pro pana občana předkladatele, že aby věděl, že ten bod projednán bude na tomto zastupitelstvu. Ano, je tomu tak, potvrzuji. Tak pak tu máme ještě technickou, pan kolega Kulhánek, prosím. Já bych se rád zeptal, jak je možné, že jsme mohli hlasovat o tady tom bodu, když jste nám odmítl dát hlasovat o posunutí bodu, který navrhoval pan Sedeke. To byl úplně stejný případ. Nebyl. Rozdíl je v tom, že ten bod, který je od Martina Sedeke, ještě nebyl na pořadu, nebyl schválen a nemohlo být o něm řečeno, kde bude, v jakém čase. Protože tam byl návrh ho zařadit úplně na jiný čas, ale ten bod ještě neexistoval, takže by ten návrh musel být se stejným názvem na nějaký čas, ale tam bylo přeřazení bodu. Takže tam byla chybná interpretace toho, co s tím bodem se má udělat. Když to tady to byl relevantní návrh, stejný s jiným časem. To byl ten rozdíl. Tak, vypořádali jsme ty technické, pojďme tedy k návrhu paní kolegyně Šárky Zdeňkové, a to je název odvolání zastupitele Roberta Vašíčka z výboru městské části Praha 11 za bod 4. Hlasujeme nyní. Hlasování číslo 23, pro 19, proti 3, zdrželo se 10, nehlasovalo 9, tento návrh nebyl přijat. Další návrh s názvem odvolání 3 uvolněných zastupitelů z funkcí předsedkyně výboru pro územní rozvoj a životní prostředí, místo předseda výboru pro územní rozvoj a životní prostředí a předseda mediální komise za bod 4. Hlasujeme nyní. Hlasování číslo 24, pro 19, proti 2, zdrželo se 9, nehlasovalo 11, tento návrh nebyl přijat. A přecházíme k druhé sérii návrhů pana předsedy Roberta Vašíčka. Název bodu Ghetto na Praze 11, nechceme. Opět za bod 7, hlasujeme nyní. Hlasování číslo 25, pro 2, proti 4, zdrželo se 9, nehlasovalo 26, tento návrh nebyl přijat. Dalším bodem, nebo návrhem bodu Potravinová banka pro občany Prahy 11 za bod 7, hlasujeme nyní. Hlasování číslo 26, pro 11, proti 2, zdrželo se 7, nehlasovalo 21,
Tento návrh nebyl přijat. A posledním návrhem dnešního bodu programu neboli jeho rozšíření je bod s názvem Snížení cen energií pro občany Prahy 11, opět za bod 7. Hlasujeme nyní. Hlasování číslo 27, pro 12, proti 1, zdrželo se 12, nehlasovalo 16, tento návrh nebyl přijat. Nyní jsme vyčerpali všechny návrhy na rozšíření programu nebo na jeho úpravu a jelikož tu byl návrh a požadavek pana předsedy, tak než vyhlásíme přestávku, protože se přiblížila 11. hodina, tu využijeme i na poradu klubu ohledně tedy návrhu, jestli pan předseda, ještě tedy Jiří Štler, souhlasí s tím, že těch 5 minut využijeme v těch 15, děkuji, tak ještě poprosím paní tajemnici, ona nám zrekapituluje úpravu toho programu a v té přestávce uděláme tištěnou úpravu a rozdáme to všem zastupitelům. Děkuji. Tak já to zkusím zrekapitulovat tak, jak byly ty body zařazeny chronologicky do původního návrhu. Takže za bod 4 byl schválen bod, jehož předkladatelem je pan Navrátil, a jsou to ta rozpočtová opatření energie pro základní školy. Za tento bod, nově zařazený, protože bylo také řečeno za bod 4, ale až dále v pořadí, byl schválen bod, jehož předkladatelem byl pan starosta Dohnal, úprava jednacího řádu. Takže za bod 4 budou v pořadí tyto dva body. Potom za bod 6 byl schválen bod, jehož předkladatelem je Ondra Prokop, a je to bod vyslovení nesouhlasu se zprovozněním objektu bývalé ubytovny Sandra a hotelu Opatov. Potom za bod 7, první v pořadí, byl přesunut bod číslo 27, to je Sandra, a současně bude tento bod projednání. Dále byl za bod 7 v pozdějším pořadí schválen bod, jehož předkladatelem je také Ondra Prokop. A je to ten bod plnění úkolů z předávacího protokolu po odvolání prvního místostarosty. Následuje zařazení bodu za číslo 12, jehož předkladatelem je pan inženýr Horák, a je to odkoupení objektu restaurace Pavloví. A poté byl zařazen bod ubytovna Vojtíšková na pevný čas 18.30. Tak, prosím, aby mi organizační zkontroloval, že jsem to takto řekla všechno a správně kývou, že... Prosím? Jo, metropolitní plán, ano, a metropolitní plán je poslední, máte pravdu, za bod číslo 22 ještě, ano. Jo, a ještě tady je bod plavání, pravda. Školní plavání za bod 12. Nejdřív Pavlovín, ten byl první v pořadí, a za Pavlovín půjde školní plavání, byl v pořadí druhý schválen. Takže za bod 12 Pavlovín a potom plavání. Za bod 22 metropolitní plán a 18.30 Vojtíškova. Tak, už je to komplet. Organizační to doplní do toho stávajícího programu, protože těch změn je opravdu hodně. Tak, já děkuji za to shrnutí, za ten sumář a nyní vyhlašuji 15-minutovou pauzu, včetně tedy pauzu na porady klubu a úpravu toho dnešního programu. Takže prosím, 15 minut pauza, děkuji.